Ahoj, jsem tady s dalším videem a v tomto videu vám ukážu další slovní úlohu z přijímaček na nečisto. Mám tady bazén a mám vypočítat, kolik metrů čtverečních dlaždic je potřeba na obložení celého bazénu, přičemž znám délku. Délku bazénu 20 metrů. Dále znám šířku bazénu. Šířka bazénu je 10 metrů. A konečně znám i výšku toho bazénu, neboli hloubku. C rovná se 2 metry. První, co by vás mělo napadnout, dlaždičky. Není to objem, ale povrch. Jsou jenom po povrchu. Jo? Objem byste počítali třeba, kolik vody se tam vejde. Jo, dlaždičky jsou jenom na povrchu. Vzoreček pro povrch kvádru, že to není krychle ani válec, že jo, je to kvádr, je dvakrát závorka A krát B plus B krát C plus A krát C. Jak vy říkáte, ten dlouhý. No a jdeme počítat. V podstatě jenom dosadíme do vzorečku. Takže Ačko je 20, Bčko je 10, plus Bčko 10, Cčko 2, a poslední Ačko 20 krát Cčko 2. Pěkně si roznásobíme, takže je to 200 plus 20 plus 40. Spočítáme nejdřív závorku, v závorce nám tedy vyšlo 260, a 260 krát 2 je 520. 520 centimetrů, metrů samozřejmě čtverečních. Ovšem, kvádr má 6 obdélníků. Ano, je tam 6 obdélníků. Má, že jo. 4 stěny po obvodu, jedna, druhá, třetí a tato čelní čtvrtá, no a pak má dno, to je pátá, a pak tady nahoře, že jo, jakoby strop, šestá. Jenže tady, kde je voda, tady na té šesté, na tom jakoby stropě, stropu kvádru, je voda a dlaždičky se tam nedávají. Dlaždičky se dávají pouze na těch pět stěn. Dávají se na dno, dávají se tady na bok, dávají se i tady na tu stěnu, i tady na tu boční a samozřejmě na čelní. Na pět těch obdélníků, jo. No a my jsme spočítali povrch celého kvádru, tedy šest, my jsme spočítali šest obdélníků. Takže jeden obdélník by bylo dobré odečíst. No ale jaký? Pochopitelně ten horní, tam, kde je voda. A ten má rozměry jaké? Jednak je to ten červený rozměr, tedy 20. A jednak je to šířka, 10. No, a tohle stačí vypočítat, to je 200. A to od tady toho našeho mezivýsledku odečíst. Takže uděláme 520 minus 200. A vyjde nám tedy 320 metrů čtverečných. Podíváme se, jestli je nějaká taková možnost. Ano, je Bčko. Jo? Takže zakřížkovali, nebo zakroužkovali byste Bčko. Pozor, nenechte se nachytat, Ačko ne, musím ještě odečítat plochu té hladiny. Jo? Tak to bylo všechno, mějte se.